Sebevražda. Desítky lidí mi napsalo o tom, že nad tím přemýšleli. Stovky lidí se mnou vedlo konverzaci o tom, kde zmínili, že nad tím někdy přemýšleli. Jsou slabí kusy, nic nevydržej. Co když mi napsal týpek, co vedle tebe denně sedí a ty jsi nic nepoznal? Co když mi napsala tvoje dcera, tvoje ségra, tvoje nejlepší kamarádka? Teď už to tak vtipný není, že? Píšou mi lidi od 15 let, který by to měli probrat s rodičema, který by se o tom měli bavit s učitelem ve škole, s poradcem. Mají větší důvěru v cizího člověka než v svoje blízký. Jak je možný, že většina mladých lidí přemýšlela o tom, že to někdy skončí, když vlastně ani nestihli ochutnat život? Já ti řeknu, čím to je. Pamatuješ si, jak se smál někomu? Že řeší kraviny? Pamatuješ si, jak si někomu řekl, že z toho vyroste? To je přesně ten důvod, proč ten člověk jde radši za mnou. Za neodborníkem, který není schopný mu pomoct. Jak je sakra možný, že se to probírá míň jak internetový bizár? Tohle je ta vaše free a vyspělá společnost, kde mladí lidi mají pocit, že tady pro ně nikdo není? Nejhorší na tom všem je, že je to dost latentní, čili neviditelný. Ten člověk se může celou dobu usmívat a přitom vevnitř svádí boj, který nikdo z nás v životě nepochopí. Dávej bacha na lidi okolo sebe. Jestli se trochu změní, jestli začnou víc kouřit, víc pít, to jsou pomalý krůčky k tomu, že se děje něco hroznýho nebo že se něco hroznýho stane. Sebepoškozování. To není jenom o tom, že ten člověk by chtěl být trendy. I kdyby to tak bylo, i to se musí sakra řešit. I to se musí řešit. Ne mu říct, chceš být jenom zajímavý. Ne, i to se musí řešit. A to, že chce jenom pozornost. Malý dítě, proč asi chce tu pozornost? Proč si vybírá takovýhle způsoby, jak o tu pozornost říct? Protože mu sakra nikdo nenaslouchá, když řekne, hele, mám problém. Seš dítě, co můžeš mít za problémy? Je ti 18, 19, seš pořád dítě, co můžeš mít za problémy? Ty ještě nic neřešíš, nemáš rodinu, nemáš barák. Ale to, že ty máš ty situace dávno za sebou, neznamená, že tomu člověku se v danou chvíli z toho nehroutí svět. A v danou chvíli stačilo místo mám práci, scrollování na TikToku věnovat 5 minut tomu člověku, aby se jenom vypovídal. A pak je to, proč za mnou nepřišel? Já jsem tady pro něj vždycky byl. Mám práci, sorry kámo, nemám čas. Mám práci, mám školu, mám tohle. Přitom telefon ti ukazuje několik hodin strávených na sociálních sítích kravinama. Ve výsledku ty obětuješ 5 minut svýho času, aby se ten člověk vyventiloval. 5 minut za celý jeho život. A stejně si najdeš výmluvu. Můžeš zachránit život, ty jdeš pryč. Fajn. A pak ty mladí lidi slyší věci jako život je boj, chce to čas. To je jasný, to známe všichni. Ale že by je někdo naučil bojovat? Nebo ten čas třeba dát? Že by jim někdo řekl, že je normální se občas necítit, občas si zabrečet. Že to není známka slabosti, nemusí se cítit trapně, divně, poníženě. Že to není slabina, jít někomu říct, že mám problém. To už ne to. A vím, co mi chceš říct. Ta dnešní doba, ta dnešní mládež, ty dnešní generace, ty jsou strašně měkký. No, to se ta doba dostala. Kdo nás do téhle doby dostal? Kdo donesl ten internet a ty vymoženosti? To ty starší generace. Ta vaše zodpovědnost byla to nějakým způsobem očachrovat, nějakým způsobem nastavit mantinely. A pojďme to změnit. Pojďme se zajímat o ty lidi. Až přijdeš domů, zeptej se mámy, táty, svojí dcery, bráchy, ségry, zeptej se svých kamarádů, babičky, dědy, jak se jim daří. Jestli se nechtějí vidět, jestli se nechtějí zavolat, jestli je něco netíží, o čem by si chtěli promluvit. Připomeň jim, že jsi tady pro ně. Protože to nejhorší, co se ti může stát, je to, že se budeš cítit sám i mezi lidma. Musíme si připomínat, že jsme tady pro sebe. Kdo jiný tady má být pro lidi než ostatní lidi? Kdo jiný má věřit lidem než ostatní lidi?
Špatné věci se dějou, ale ne každý člověk je špatný. Pojďme tomuto zabránit, pojďme dělat něco proto, i kdyby jsme nezachránili všechny životy. Pojďme dělat něco proto, aby i kdyby jeden, tak aspoň ten. Zkrátka a jednoduše v tomhle nikdy nevíš, kdy se ráno normálně zbudíš, půjdeš do školy, do práce, za rodičema. Ve škole bude černá vlajka, v práci bude temno, rodiče budou u snídaně skleslí a jediný, co ti řeknou, je, že ten, koho jsi vídal ve škole u oběda a smál se s tebou včera, už se v životě smát nebude. Jediný, co ti řeknou, že ten člověk už tady dávno není. A pro vás, kterým se něco takového honí hlavou, nebojte se ozvat. Na linku bezpečí, pokud nemáte nikoho ve svém okolí, nejlépe rodičům, nejlépe přátelům, nejlépe někomu, kdo je odborně vyškolený na tohle řešit. A nakonec tohoto videa chci všem z vás poslat sílu, lásku a odvahu tyhle věci řešit. Vím, že to není jednoduchý a že ten strach tam převládá. Pojďme si naposled slíbit, že to nenecháme zajít tak daleko a budeme dělat maximum pro to, aby jsme tady vždycky byli pro ty, kteří nás potřebují.